Zahraničí byla a bylo nebyli dlouho bylo koho, že jsem chtěla běží, že ohrávalo pauzu, takže ohrávalo, protože byli svůj nášem zmiňovali, že nevím, jako moje spravedlnosti byly a pauza byla a jich hovoru, že YouTube mě přestal, nebo ne, jakoby uschlený rozrobil a začal jsem být velmi závislý na číslech a když jsem vybíral bylo to, že mi spadly čísla, což pro moji psychiku nebylo moc dobrý a taky rozrobil toho, že jsem nechtěl to dát ruky, protože až bude chuť a čas, což teď mám, tak natočím nějaký video. Takže tohle by bylo na úvod, pro tohle byly videa. A tohle video není začátek ničeho, žádné pravidelnosti ničeho, neupravuje to žádnou pravidelnost vydávají. Je to pouze video, protože mám čas, protože jsem měl chuť něco vydat. A takže si nemyslete, že po tomhle videu začnu jak pravidelně vydávat, já nevím, jedno video týdně. Protože až bude opět chuť, tak opět to přibude vyukávat. Takže si myslím, že bylo začátek, aby to bylo všechno a můžete si video. Sérii mají na starosti GSC Game Awards. Jedná se o soukromou ukrajinskou firmu zabývající se vývojem her. Byla založena roku 1995 zakladatelem Sergejem Grigorovichem. Název studia, tedy GSC, se odvozuje od iniciálu právě jeho zakladatele, tedy Grigorovich Sergej Konstantinovich. Firma sídlí v Kyjevě. Počátek firmy ovšak nebyl vývoj her, ale překlad zahraničních her do ruštiny. Později se však rozhodli začít vyvíjet vlastní hry. První úspěšný titul se jmenoval Kosák, v překladu Kozáci. Byla to real-time strategie a o 6 let později od sbírání kozáků, a to v roce 2007, jsme se dostali hry Stalker Shadow of Chernobyl. A zde začala historie série Stalker. Stalker Shadow of Chernobyl, také známý jako Stalker Oblivion, je FPS střílečka od ukrajinského studia GSC Game Awards, jak už bylo zmíněno, a byla vydána firmou THQ. Hra obsahuje kompletní českou lokalizaci i dubbing. Hra běží na enginu X-Ray. Hra byla vydána na platformě Windows 20. března pro USA a o 3 dny později pro evropský trh.
Příběh se odehrává po hypotetické druhé černobyské katastrofě v okolí samozřejmých oblastech a využívá motivy z knihy Picklick od cesty bratří Strugackých a z filmu Stalker od Andreje Tarkovského, který je založen na stejné knize. Příběh předpokládá, že v blízké budoucnosti nastane druhá černobylská katastrofa. Polly žije v zóně množství mutantů a objevuje se také spousta anomálií a artefaktů neznámého původu. Hráč s přezdívkou Označení může plnit různé úkoly a nebo postupovat ve hře podle vlastního uvážení. Velký důraz je kladen na výměnný obchod a vzájemnou komunikaci s hlavními postavami. Hlavní postava vystupuje jako samotář, který se živí hledání artefaktů a plnění různých úkolů. Za splnění úkolů je peněžní odměna v rublech, za ty je pak možné kupovat výzbroj a výbavu. Stalker Lost Alpha je jedna z největších modifikací. Dalo by se říci, že se dá považovat za plnohodnotný díl série, který využívá funkce ze předdílů série Stalker a přináší také nové doplňky. Jedním z hlavních cílů vývojářů Stalker Lost Alpha bylo navrátit do hry odstraněný obsah, který před vydáním původní hry vývojáři vyškrtali. Na rozdíl od mnoha modů Stalker Lost Alpha je samostatně spustitelná hra a nevyžaduje ke spuštění žádnou nainstalovanou původní hru. Na hře pracovali modeři Desolwave. Tým byl založen roku 2007. Hra běží na engineu X-Ray 1.4. Hra byla modely oznámena roku 2009, ale dle webu tohoto týmu, který je mimochodem již od roku 2017 neaktivní. Úplně první screenshot ze hry byl publikován 19. června 2011. Avšak první hratelná verze hry jsme se dostali zřejmě až v roce 2014. Tyto informace se těžko dohledávají. A poslední verze hry vyšla v roce 2017, přesněji 25. prosince, a to ve verzi Lost Alpha Developers Cut 1.4005 a hra obsahuje český dubbing. Stalker Clear Sky je souhrnný spustitelný dodatek, dnes bychom řekli samostatně spustitelné DLC k původnímu Stalker Hero of Chernobyl.
který se skládá z mixu 50 starých a nových obrazků z původní hry. Hra byla vydána v roce 2008 a znovu pak formou Windows. Takové hry se opět liší mezi USA a Evropou o 3 dny a znovu v Evropě 12. září a v USA 15. září. Hra běžela v lepším enginu a to i hry 1.5, který již obsahuje podporu DirectX 10. Po menších plicích hra podporuje i DirectX 10.1. Byla vylepšena i umělá inteligence, která dostala schopnost vést válku frakcí. Hra obsahuje kompletní českou lokalizaci i dubbing. A menší zajímavostí je, že hra se prodává v několika limitovaných edicích, a to ruská limitovaná edice je prodávána ve větší krabici, která obsahuje herní disk, bonusový disk, 2 šátky, arboru mapu zóny, několik náplasky s logem hry, příznámku a malý bílý míček s názvem The Clear Sky Artifact. Druhá limitovaná edice, která byla prodávána ve zbytku světa a obsahuje také bonusový disk plný doplňků, jako bonusy umělecká díla, spořice obrazovky, tvůrce videí na 5částky rozdělený rozhovor s Olegem Javorským, ředitelem GSC Gameboard a Soundtrack a arboriku mapu zóny. Polská limitovaná edice uvedená v krabici vypadající jako legálíčka z hry s logem hry. Obsahuje herní disk, soundtrack, náplast s logem jedné frakce, samolepky s logem, malou mapu zóny, tričko, hry s logem na hrudi a nápisem Bylo v Černobylu na zádech. Je další samostatně spočitelný dodatek k původnímu Starcraft Chernobyl. Call of Pripyat běží opět na zdokonaleném enginu s označením X-Ray V16, který nově podporuje DirectX 11 a vylepšeném A-Live systému. Podle vývojářů GSC Gameboard se má jednat o nejlepší díl z celé trilogie. Oproti předchůdcům se hra odehrává na zcela nových lokacích, které jsou výrazně rozlehlejší, což se projevuje vyšší hardwarovou náročností, zejména pak paměť. Tvůrci také sází na 70 precizně vylepšených vedlejších questů. Příběh zde začíná v roce 1986, přesněji 26. dubna, kdy v černobylské jaderné elektrárně na severu Ukrajiny v Beských horách došlo k přehrátky
a následně explozi čtvrtého reaktoru. Do vzduchu se uvolnil obrovský mrak radioaktivního prachu, který se rozletěl napříč SSSR přes střední Evropu a Skandinávii na západ a dostal se až do Ameriky. Příběh pokračuje skrze roky 1989, 1991, 2006, 2008, 2009, 2010 a 2012. V roce 2012 služba bezpečnosti Ukrajiny, který vysílá svého agenta majora Alexandra Gekarjova, což se ví, bývalého stáka, aby záhadu vyřešil. Gekarjov vybavil útočnou puškou, pokrávil na 2 týdny a vysílačkou pro spojení s velitelstvím vyráží do centra zóny. Zjistit, co se stalo a prozkoumat evakuační místa s cílem najít ty, kteří případně přežili. Hráč začíná v lokaci Záton, kde se setká se stalkery. Je zde i více možností, jak hru dohrát. Ke konci hry se lze dostat mnoha způsoby. Konců hry je mnoho. Záleží například, zda se hráč přikloní ke svobodě či povinnosti. Zda pomůže banditům nebo stalkerům. Zda nalezne oázu a tak podobně. Stalkerově vyvíjí ukrajinská společnost GSC Gameboard. Zpočátku byla práce na hře ve společnosti zahájena 1. prosince 2009. Krátce po vydání Stalker Call of Pripyat. Kromě běžné verze pro osobní počítače bylo vydání hry také plánováno pro herní konzole, a to Xbox 360 a PlayStation 3. Ačkoliv vývojáři uváděli, že hra bude postavena na chránovém engineu Green Meadow, ve skutečnosti využívali svůj originální engine X-Ray, který aktualizovali na verzi 2.0 a dokončovali s přihlédnutím ke všem multiplatformním požadavkům. Oficiálně byl vývoj hry oznámen 13. srpna 2010 a její vydání bylo v plánu po roce 2012, ale práce na projektu byla pozastavena po rozpuštění týmu vývojářů kolem Sergeje Grigorovich ve společnosti GSC Gameboard v prosinci 2011. Více než 6 let byl vývoj hry zastaven, avšak v polovině května 2018 bylo oznámeno, že vývoj byl obnoven. Dle zdrojů je nyní hra ve vývoji. Zřejmě je vyvíjena na engineu Unreal Engine 4 a datum vydání bylo stanoveno na rok 2021.